Dobré odpoledne. Vítám vás na letošním zastupitelstvu dnešního dne. Vítám tady samozřejmě zastupitele a zástupce veřejnosti. Já jsem dneska ukazoval naši zastupitelstvo se bylo řádně svoláno, informace o jeho podání byla vyhlášena na úřední desce před obecným pořadem a na úřední desce se umožňující zákon přístup na webových stránkách. Zastupitelstvo je usnášení schopné z celkového počtu 9 členů, je přítomno 6 členů. Řádně omluvený z důvodu pracovního a osobních inženýr Petr Fidela a místo Lukáš Petrada a inženýr Jindřich Bůh. Tedy máme přítomnou na to, že většinou 6 členů zastupitelstva. Největší technický problém nicméně vznikl, co se týče online přenosu, který dnešního dne teda online nebude. Takže budeme nahrávat, pořídíme nahrávku a co nejdříve zveřejníme na webových stránkách obce. Dále upozorňuji na to, že subjekt údaje fyzická osoba, když se osobní údaje vztahuje, která tady byla jmenována, případně, že bude žádat o vypouštění osobních a citlivých údajů do zákona o ochraně osobních údajů, nech uplatní své právo do poučení umístěného v slávu. Bod číslo 2 schválení programu. Takže tento program byl vyřešen 12. května a až po udržení, respektive po zveřejnění programu jsme otevřeli žádosti, které bylo potřeba zařadit na zastupitelstvo. Jednak se jedná o žádost o řediteli základní školy, o navýšení rozpočtu na plánování a dodatek číslo 1 k výpočtu našich pozemků pod parcelními čísly 1318/3 a 1321/3, které jsme vypůjčili našim hasičům. Oba tyto body zařadíme nově pod body 19:20, čili stávající body následně číselně naváží. Jiná změna nenastává a já tady tomu budu otvírat diskuzi. Proto návrhy usnesení ve změní. Zastupitelstvo obce Mokré Lazce schvaluje program 26. zastupitelstva obce Mokré Lazce ve změní zveřejněném dne 12. května 2026 se změnou bodu číslo 19 bude nově žádost o navýšení rozpočtu základní školy a bodu číslo 20 bude nově dodatek číslo 1 ke smlouvě o zákonničce mezi obcí Mokré Lazce a SDA Delice. Přičemž body pro původní pořadí na 19. na 22. místě budou nově číselné označené číslo 21 až 24. Kdo je pro tento návrh, prosím? Kolik? Pro 6. Usnesení číslo 1 bylo vlastně schváleno. Bod 3. Volba ověřovatelů zápisu, omezení zápisu, jmenování zapisovatelů. Navrhuji ověřovateli zápisu usnesení Aleše Malohlavu a Bartološe Petra Komára, jako náhradní ověřovatele Petra Hlavu a inženýra Matěje Štejra. Zároveň navrhujeme ověřovatele i náhradní programu za ověřovatele přijímají. A budu otvírat diskuzi. Návrhy usnesení ve změní. Zastupitelstvo obce Mokré Lazce schvaluje ověřovateli usnesení pana Aleše Malohlavu a Bartološe Petra Komára jako náhradní poté Petra Hlavu a inženýra Matěje Štejra. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. Pro 5. Usnesení číslo 2 bylo jednohlasně schváleno. Ale konstatuji, že zápis jednání 25. zastupitelstva obce Mokré Lazce, které se konalo 2. března 2026 ověřen, námitky k tomu podání nebyly. Zápis uvedeného zastupitelstva obce je doložen v nahlédnutí u starosty obce, jakožto i kanceláře obecního úřadu. Jako zapisovatele, který vyhotoví zápis 26. zasedání určí paní Mirku Falharovou. Přecházíme k bodu číslo 4, což je kontrola plnění usnesení z minulých zasedání. Zde pouze konstatuji, že kontrola plnění usnesení je provedena průběžně, jak ze strany starostů, tak ze strany kontrolního výboru. V této souvislosti nejsou hledány žádné závahy. Přistupujeme k bodu 1, což je došlá pošta.
Zde jako první zařazena žádost o povolení výjimky nižšího počtu žáků pro školní rok 26-27. Žádost paní ředitelky směřuje pro nový školní rok otevření 5 tříd. S ohledem na počty žáků v jednotlivých ročnících bude totiž možné spojit pouze první a druhou třídu. Ostatní to možné s ohledem na počty žáků ve třídách možné nebude. Každopádně žádost paní ředitelky směřuje po první tříd alespoň tomu, že stěžení předměty by se vyučovaly samostatně a spojovaly by se pouze výchovy. Já její žádosti navrhuji vyhovět a budu tedy na diskuzi, jestli paní ředitelka na tom chce třeba něco krátce říct, máme. Krátce říct mohu. Bude to takový výjimečný rok, kdy budeme mít více dětí než letos, pak už od všech dalších let nám budou děti ubývat a ubývat. A je to takové rozestavení dětí, kdy nejde spojit ty vyšší ročníky, protože tam bude po 15 dětech, 15 páťáků, 15 čtvrťáků, 15 třeťáků, 11 druháků a jenom 8 teda prvňáků. Ti by se případně dali s těmi druháky spojit, ale vždycky tradičně prvňáci bývají sami, aby měli možnost toho nástupu prvního učení čtení psaní. Proto bych to chtěla zachovat a otevřít taky první třídu jako samostatnou. A určitě samostatně alespoň teda to čtení psaní. Nicméně k tomu potřebujeme právě výjimku zřizovatele, protože nám nevychází průměrný počet žáků na 5 tříd, aby takže bylo 15. Tak proto žádáme o výjimku. Děkuju. Kdo zastupitelů má věci něco? Jestli ne, navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje povolení výjimky z nejnižšího počtu žáků ve třídě pro školní rok 2026-2027 pro základní školu Mokré Lasce, kterého Hajva 98 74762 Mokré Lasce. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6. Pro usnesení číslo 3 bylo jednohlasně schváleno. Další žádost paní ředitelky se týká teda školní družiny a povolení výjimky z počtu účastníků této pro následující školní rok. Z důvodu většího zájmu dětí o navštěvování školní družiny lze pro udělení výjimky navýšit stávající stav z 50 na 54 žáků. Navýšení nebude mít žádný negativní dopad na fungování družiny a na stávajícím chodu se nic nezmění. Navrhujeme navýšení schválit a budu tedy na diskuzi. Bude tam nějaké navýšení rozpočtu ze strany obce na tady toto? Není tam počítáno žádným navýšením rozpočtu, protože PH Max nebo ty hodiny, které jsou placené od státu, ani nedočerpáváme o 15 hodin, takže tam máme velkou rezervu, kterou ani nevyužijeme. Tady jde vyloženě o ty 4 děti, které z důvodu kapacity, kterou máme uvedenou ve školském rejstříku, nemůžeme překročit. Ale děti, když bude 64 a kapacita družiny jenom 50, tak alespoň ty 4, které může zřizovatel povolit výjimku na jeden rok, tak žádáme o to, ať máme tuto výjimku. Tak, jestliže do diskuzního není, navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje povolení výjimky z nejvyššího počtu účastníků zájmového vzdělávání do dělení školní družiny při základní škole Mokré Lasce pro školní rok 2026-2027. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6. Usnesení číslo 4 bylo jednohlasně schváleno. Další věc, kterou dávám pouze na vědomí, je informace k provozu obecního domu od pana Jaroslava Křípka, který sděluje, že na základě informace z minulého roku o zájmu nového provozovatele restaurace a penzionu obecního domu a následného vyhlášení záměru pro nájmu těchto prostor jsem s ohledem na naše klienty a závazky vůči nim zahájil kroky k přemístění naší společnosti. Vzhledem ke stažení záměru pro nájmu, ale také s ohledem na vysoké náklady spojené s přesunem jsem se rozhodl pokračovat v provozu v obecním domě. Přestože náš vztah upraven smlouvu považuji za vhodné vás do toho skutečnosti informovat, zájem dobré spolupráce, které si velmi vážím. My jsme si samozřejmě v loňském roce ověřili případný zájem o obecní dům. Ten zájem byl nulový, takže za mě určitě
dobrá zpráva, že restaurace bude v provozu a hlavně v bližší době pan Kříbek neplánuje nějaké změny, odchody a podobně. Blíže potom bude ještě rozvedeno ve zprávě finančního výboru. Takže tohle je na vědomí. Přistupujeme k bodu číslo 6, což je rozhodnutí o prodeji nákupu nemovitých věcí. V tomto případě půjde o smlouvy kupní budoucí a kupní mezi obcí Mokré Lasce, paní Taškovou Kateřinou, Zdenkem Zelenkou, Dalšem Hajdou, Petrem a Martinou Šmichalerovými. A tyto smlouvy se výhradně vážou k pozemkům, na kterých bychom rádi vystavili chodník do Štětiny, takže potřebujeme, aby vlastně pozemky byly obecní, respektive nepotřebujeme, ale bylo to potřeba vyřešit kvůli háznoucím zastavám na těch pozemcích, což se podařilo, banky souhlasily, takže máme připraveny smlouvy, po jejichž podepsání bychom se mohli zase posunout od toho chodníku dále. Já vás požádám, jestli máte k tomu cokoliv, teď unblock ke všem smlouvám, ke všem tady těmhle připraveným slovám, můžete se k tomu vyjádřit. Pouze u Šmichalerových budeme řešit kupní smlouvu, v ostatních případech půjde o smlouvy budoucí. Všechno je to navázané na to, co nám ty banky podepsaly a co si vlastně vymysleli, takže musíme na tady tohle reagovat, abychom to udělali správně a hlavně včas, protože speciálně u Šmichalerovů se musí ty kroky udělat co nejrychleji. Já samozřejmě navrhuji ke schválení všechny smlouvy, jde vlastně o poslední, co nás nějakým způsobem brzdí, abychom zahájili výběrové řízení pro výběr zhotovitele tohoto chodníku. Jestli do diskuze nikdo není, já postupně budu číst veškeré návrhy ke všem smlouvám. No? Nicméně i v průběhu tohoto mě můžete potom zastavit samozřejmě po jednotlivých usnesení a aplikaci. Takže ke Šmichalerovým navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schváluje uzavřít vstupní smlouvu mezi Sadou Mokré Lasce, dále je to dávající, a na straně druhé obcí Mokré Lasce se sídlem Pavla Křižkovského 158, 74762 Mokré Lasce, 003 00462, dále kupující, kdy předmětem kupní smlouvy pozemek parcelního čísla 1011/5 katastrální území Mokré Lasce v výměře 2 metrů čtverečních. Druh pozemku ostatní plocha, způsob využití ostatní komunikace za celkovou částku 660 Kč a pověřuje starostu obce dělení uzavření a podpisu. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6. Usnesení číslo 5 bylo jednohlasně schváleno. Panu Rajdovi jenom podotýkám, že nejde o zastupitele Lukáše Rajdu, ale o jeho jmence Zujice Sokolského. Zde navrhuji usnesení ve změně. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schváluje uzavřít smlouvu o budoucí smlouvě kupní a o právu provést stavbu chodníku místní komunikace ulice Sokolské, 3, římská 3/4673 Mokré Lasce, při pravé straně ulice Sokolské ve směru Mokré Lasce a obcí Mokré Lasce se sídlem Pavla Křižkovského 158 74762 Mokré Lasce, 003 00462 jako budoucím kupujícím, kdy na základě této smlouvy má budoucí kupující zájem, aby mu budoucí prodávající prodal a převedl na něj vlastnické právo části nemovitosti. Pozemku parcelního čísla 1010/5 o výměře 7 metrů čtverečních, druh pozemku orná půda, na kterém se bude nacházet stavba, včetně všech součástí a příslušenství, a pověřuje tak starostu obce jejím uzavřením a podpisu. Jde o tento návrh. Děkuji. 6 pro návrh. Jednohlasně usnesení číslo 6 schváleno. Pan Zelenka. Navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schváluje uzavřít smlouvu o budoucí smlouvy kupní a o právu provést stavbu chodníku místní
komunikace ulice Sokolské, závodce Římská 3, 4673, závodka uzavřená v Mokrých Lascích, při pravé straně ulice Sokolské ve směru Mokré Lasce Štětina, a to mezi Zdeňkem jako budoucím prodávajícím a obcí Mokré Lasce se sídlem Pavla Křížkovského 158, 74762 Mokré Lasce, číslo 03 0462. Jako budoucí kupující, kdy na základě této smlouvy má budoucí kupující zájem, aby mu budoucí prodávající prodal a převedl na ně vlastnické právo v části nemovitosti parcelního čísla 1010/6 o výměře 4 metrů čtverečních, druh pozemku orná půda, na kterém se bude nacházet stavba, včetně všech součástí a příslušenství, a pověřuje tak starostu v jejím uzavření a podpisu. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6 pro návrh, usnesení číslo 7 bylo jednohlasně schváleno. Přecházíme k paní Taškové, kde navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje uzavřít smlouvu o budoucí smlouvě kupní a o právu provést stavbu podniku místní komunikace ulice Sokolské. Závodce Římská 3, 4673, závodka uzavřená v Mokrých Lascích, při pravé straně ulice Sokolské ve směru Mokré Lasce Štětina, a to mezi obcí Mokré Lasce se sídlem Pavla Křížkovského 158, 74762 Mokré Lasce, IČ 003 0462 jako budoucí kupující. I na základě této smlouvy má budoucí kupující zájem, aby mu budoucí prodávající prodal a převedl na něj vlastnické právo v části nemovitosti pozemku parcelního čísla 1010/4 o výměře 27 metrů čtverečních. Druh pozemku orná půda, na kterém se bude nacházet stavba, včetně všech součástí a příslušenství, a pověřuje tak starostu obce jejím uzavřením a podpisu. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. Pro návrh 6, usnesení číslo 8 bylo jednohlasně schváleno. Přicházíme k bodu 7, což je smlouva o nájmu bytu mezi obcí Mokré Lasce a paní Veronikou Březovskou. V letošním roce se zastupitelstvo obce rozhodlo finančně pomoci svým, tak jako řada občanů, kamarádů, známých, neznámých. Jedna z našich občanů, a sice paní Veronice Březovské, která si prochází velmi těžkým obdobím, se svým těžce nemocným synem Tovičkem. Tovičkovi byl v covidu let a 4 měsíci diagnostikován rozsáhlý nádor oblasti těžká a malé panve s metastázemi do kostní dřeně. Na rakovinu stejného typu již v roce 2021 zemřel prvorozený syn Veroniky a jeho partnera Matise. Veronika poté, co jej opustil partner, zůstala sama jen s dětmi a ze stávajícího bydlení se bude muset vystěhovat. Nadále postupuje se synem manželů. Obec tímto krokem zamýšlí jmenované pomoci, a to tím způsobem, že na překlenovací dobu 1 roku hodlá poskytnout prostor k bydlení v obecním bytě na Školkou se symbolickým nájmem, aby si jmenovaná v tomto období vyřešila svůj bytový problém, děti nebyly vydělené ze známého prostředí, nájem nebyl zároveň výračný a co nejvíce se odčila, když tak nenachá situaci jmenovat. Aby to nebylo málo, tak vážně onemocněla i dcera paní Březovské. Navrhuji schválit novým nájemcem bytu nad naší školkou paní Veroniku Březovskou, a to na překlenovací dobu od 1.6.2026 do 30.6.2027 za snížený nájem 3000 Kč měsíčně bez energií, a za tímto účelem jsme uzavřeli příslušnou smlouvu a budu otevírám diskuzi. Děkuji. Do diskuze nyní a potom navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje nájemcem obecního bytu číslo 1, umístěného v první nadzemní podlaží objektu občanské vybavenosti číslo popisné 271 na adrese Hájová 271 74762 Mokré Lasce paní Veroniku Březovskou a pověřuje starostu s uzavřením a podpisem smlouvy o nájmu bytu na dobu určitou od 1.6.2026 do 30.6.2027 zvýší nájmu 3000 Kč za měsíc bez služeb. To je pro tento návrh. Děkuji. 6 pro návrh. Usnesení číslo 9 bylo jednohlasně schváleno. Dále přecházíme k smlouvě o bezúplatném převodu majetku mezi Lesnickým záchranným sborem Moravskoslezského kraje a obcí Mokré Lasce. Jedná se o
cisternu, speciální požární vozidlo Tatra T815, které by nahradila stávající 18 let staré vozidlo, které jednotka naše využívá. Podařilo se nám tento auto získat na základě žádosti a určitě teda potěše dobrovolných hasičů, doufám. Takže já navrhuji, aby tady ta smlouva o bezúplatném převodu majetku byla schválena a otevírám diskuzi. Jestli diskuze není, navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu majetku mezi Českou republikou, Hasičským záchranným sborem Moravskoslezského kraje se sídlem Miškovická 40, 730 Ostrava Zábřeh, ČO 708, 845 61, dále je převodce, a obcí Mokré Lasce se sídlem Příškovského 158, 747 62 Mokré Lasce, IČ 003 004 62, jako nabyvatele, níž předmětem je bezúplatný převod majetku do vlastnictví nabyvatele v podobě speciálního požárního automobilu SAS 20 Tatra T815 231 R55 19 4x4 4x4,2 stav km 66 000 VIN TNQ 231 R55 DK 047 117 a pověřuje starostu obce uzavřením a podpisem smlouvy. Kdo je pro tento návrh, prosím? Děkuji. Pro návrh 6, usnesení číslo 10, jednohlasně schváleno. Dále přistupujeme ke smlouvě o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohodě o umístění stavby mezi obcí Mokré Lasce, ČEZ Distribuce a ředitelství silnic a dálnic. Jde výhradně o přeložku dopravní a technické infrastruktury, která se samozřejmě váže k plánovanému obchvatu, severnímu obchvatu Nových Selic. Zastupitel měli veškerou dokumentaci v zastupitelích, takže mám za to, že k tomu nejsou žádné dotazy, nicméně věci otvírám diskuzi. Navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje smlouvu, budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene a dohodu o umístění stavby číslo 16 MP 005 382 číslo smlouvy 6 IZ 12 830 58 Mokré Lasce ŘSD obchvat SO 411 KVM pozemek parcelního číslo 1394 1 mezi obcem Mokré Lasce se sídlem Mokré Lasce Pavla Příškovského 158 747 62 IČ 003 004 61, dále budoucí povinný ČEZ Distribuce AS se sídlem Díčí 4 Podmochly, Technická, dále budoucí oprávnění a ředitelstvím silnic a dálnic stavební podnik Čerčanská 2023 12 140 00 Praha 4 ČO 247 29 035 zastoupení společnosti Dopravy Ostrava AS Masarykovo náměstí Kvěru 5 702 00 Ostrava Moravská Ostrava ČO 427 67 377, dále investor a pověřuje starostu obce k podpisu smlouvy. Kde je pro tento návrh, prosím? Děkuji. 6 pro návrh. Usnesení číslo 11 bylo schváleno jednohlasně. Přistupujeme ke smlouvě o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohodě o umístění stavby číslo P/12 803 60 80 stavbu zařízení distribuční soustavy naším dotčeným obecním pozemkem pozemek 1321/3, věc není materiál k dispozici, věci o diskuzi. Není nikdo návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lasce schvaluje smlouvu o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohodu o umístění stavby číslo
CES B, SOBS, VV 389 420 lomeno IP pomočka 12, pomočka 803 60 80 lomeno Mokrásce, celní číslo 1156 lomeno 1, připojka NNK zničenou nemovitostí, pozemek parcelní číslo 1321 lomeno 3 mezi obcí Mokrásce se sídlem Mokrásce, Pavla Křížkovského 158 747 62, Ič 003 00462, dále jen budoucí povinný, a ČES distribuce AS se sídlem větší 4 Tomokly, technická 874 8 405 02, Ič 247 29 35, zastoupeno společností Antraku SRO se sídlem Bubenská 1002 9, Vinohrady 120 00 Praha 9 50 67 61, dále jen produkci oprávněný a pověřuje starostu obce k podpisu smlouvy. Kdo je prosím pro tento návrh? Děkuji. Pro 6, usnesení číslo 12 bylo jednohlasně schváleno. Dále přistupujeme ke smlouvě o právu provést stavbu, takže to je vlastně ještě na to jsem zapomněl, to je další ještě bod, který potřebujeme schválit před zahájením výstavby na chodníku na Štětinu, kdy vlastně se jedná, potřebujeme uzavřít příslušnou smlouvu, kterou vlastně vlastník souhlasí, tedy správa silnic se stavební činností investora na pozemcích jeho vlastnictví. Ano, je to standardní, stejně tak jsme to dělali i u chodníku před bývalým zemědělským družstvem. Budu otvírám diskuzi. Návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lázce schvaluje smlouvu o právu provést stavbu číslo OP 21 /HR 2026 /VAO mezi vlastníkem nemovitosti Moravskoslezským krajem se sídlem ulice 28. října 117 718 Ostrava, zastoupen správou silnic Moravskoslezského kraje příspěvkovou organizací se sídlem Uprkova 795 /1 702 23 Ostrava, středisko Ostrava, Joží Davida 2, 747 06 Ostrava, Šinova 02, 95 711 a investorní stavby obcí Mokré Lázce se sídlem Mokré Lázce Pavla Křížkovského 158, 747 62, Šinova 03, 0462, na pozemku číslo 14 16 1 zapsané na listu vlastnictví číslo 334 katastrální území Mokré Lázce, obec Mokré Lázce, a pověřuje starostu obce k podpisu smlouvy a realizaci stavebních podmínek. To je pro tento návrh. Děkuji. 6. Usnesení číslo 13 jednohlasně schváleno. Dále zde je dohoda o narovnání mezi Moravskoslezským krajem a obcí Mokré Lázce. Jedná se o prodloužení doby realizace projektu na projektovou dokumentaci opět chodník do Štětiny, která byla prodloužena do 31.3.2026. V daném termínu jsme podmínky splnili. Po schválení této dohody bude navázovat již pouze závěrečné vyhodnocení, přičemž to musí být podáno nejpozději do 29. května. Dávám to ke schválení teď, protože jsme to samozřejmě nestihli, nebo obdrželi jsme to až po zastupitelstvu březnu. Takže já samozřejmě navrhuji schválit, abychom tady tuhle dohodu uzavřeli a měli to v pořádku a otvírám diskuzi. Dobře, návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lázce schváluje dohodu o narovnání. Agendové číslo 03 552 2023 RRC 2 ve věci prodloužení doby realizace projektu projektové dokumentace chodník model silnice Římská 3 4673 Mokré Lázce Štětina do 31.3.2026 mezi Moravskoslezským krajem se sídlem 28. října 2771 117 702 Ostrava, Ič 708 96 92, dále poskytovatel obcí Mokré Lázce se sídlem Pavla Křížkovského 158 747 62 Mokré Lázce, Ičo 003 04 62 a pověřuje starostu obce podpisem dohody o narovnání. Kdo je to tento návrh, prosím?
Děkuji. Pro návrh 6, usnesení číslo 14, bylo jednohlasně schváleno. Pod bodem 13 dohoda o provedení práce o činnosti a výkonu člena jednotlivých sborů dobrovolných hasičů. K tomuto bodu toliko. HZS již po delší dobu uvádí, že ideální stav mezi obcí jako zřizovatelem jednotky a jejich členy je samozřejmě uzavření pracovně právního vztahu v podobě nejlépe dohody o pracovní činnosti nebo dohody o provedení práce. V výjimečných případech ještě, respektive v výjimečných případech ještě samozřejmě zůstávají původní dohody o členství a v některých případech některé jednotky nemají ani to. Takže se snaží vlastně HZTS tlačit ty obce, aby nějakým způsobem reagovali na tuto situaci. Já samozřejmě bych tomu snad zasílal to, že dobrovolně ještě neznamená zadarmo a všechno, co pro nás jednotka dělá na svého volného času, by mohlo být ale z naší strany alespoň ohodnoceno finančně. Já jsem si nechal od velitele jednotky pana Adamce, kterému tímto i zároveň gratuluji, že se velitel jednotky stal, zpracovat analýzu o výjezdech a času stráveného ve prospěch JSDH s tímto výsledkem. V průměru stráví jeden hasič ročně 25 hodin na výjezdu, 50 hodin se školí a zhruba 50 hodin se stará techniku. Já jsem si udělal nějaký takový rozpočet, kdybychom tady toto chtěli zaplatit při těch hodinách sakům a který dát hasičům třeba 170 Kč na hodinu a pokud bychom ještě připočítali práci velitele jednotky, který tam má víc strávit čas na papíry, tak se pohybujeme někde na 300 000 Kč ročně. Když jsem si dělal průzkum v okolních vesnicích, tak jako nejschůdnější model mě přišel model CHD, která sice jde o jeden level výše, co se týče výjezdové činnosti. Každopádně mají to udělané tak, že mají měsíční paušál na konkrétní funkce a dále jsou placení hodinové mzdy za výjezdy a asistence. Co se týče školení, tak já osobně bych tady tohle úplně tady z toho vytáhl, protože zaměstnanci mají možnost refundace mzdy a stejně tak má možnost toto žádat i OSVČ. Takže bych skutečně šel tady touto cestou a navrhuji 500 Kč měsíčně pro hasiče, myšleno ve funkci hasiče, který máme 5, 600 Kč měsíčně pro stojníka, taktéž máme 5, 700 Kč měsíčně pro velitele poštova, který máme 4, a 1000 Kč měsíčně pro velitele jednotky. K tomu záhodnému výjezdu na 150 Kč. Vše by se vyplácelo čtvrtletně. Je potřeba počítat s tím, že někteří samozřejmě ty dohody uzavřít nebudou, popřípadě nemůžou z důvodu služebního zákona, že jim to zaměstnavatel nepovolí. Každopádně, kdybychom počítali ten plný stav, jak jsem počítal těch 300 000 Kč, tak jsme zhruba na polovinu na nějakých 156 000. Myslím si, že tato forma obec nijak zásadně nezatíží. Dáme signál dovnitř té jednotky, že si jejich práce vážíme a že si jsme vědomi jejich jsme si vědomi toho, že chrání jak naše životy, tak majetek a tomu aby svého zdraví. Ale zároveň říkáme, že nepůjdeme nějakou druhou výdělečnou činnost, která to skutečně není. Takže to za mě všechno a otvírám k tomu bodu diskuzi.
diskuze k tomuto nikdo nic nemá, návrh usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lázce schvaluje uzavírat dohody o provedení práce, činnosti a výkonu služby člena jednotky sboru dobrovolných hasičů obce dále se všemi členy jednotky sboru dobrovolných hasičů, který bude toto možné. Zbylé pracovní činnosti, výkon práce člena jednotky dobrovolných hasičů obce, včetně provádění hasení, zachrání a likvidačních prací, odborné přípravy, cvičení obsluhy a údržby požární techniky a dalších činností, zajištění akceschopnosti jednotky, a to na příslušné kalendářní roky s účinností od 1.6.2026. Přičemž člen jednotky náleží na vykonávané práce odměna následovně 500 Kč měsíčně u hasiče, 600 Kč měsíčně u strojníka, 700 Kč měsíčně u voditele družstva a 1000 Kč měsíčně u voditele jednotky. A dále za každou hodinu výjezdu či asistence náleží členů jednotky bez rozdílu funkcí hodinová sazba ve výši 150 Kč, přičemž veškeré odměny budou vypláceny ve čtvrtletních cyklech. A ke zpracování a uzavírání příslušných dohod tímto považuje starostu obce. Kdo je pro tento návrh, prosím? Děkuji. Pro návrh 6, usnesení číslo 15, to bylo jednohlasně schváleno. Přistupujeme k žádosti o prodloužení dohody o úhradě provozních nákladů mezi základní německou školou Ladislava Vančovy a obcí na školní rok 26-27. Paní ředitelka Martina Kunicová žádá o prodloužení dohody o úhradě provozních nákladů na rok 26-27. Ta smlouva je uzavřena v roce 2009. Myslím si, že základní německá škola funguje velmi dobře, vedení školy se spolupracuje obcí na řadě kulturních akcí. Hodně dětí z naší obce samozřejmě navštěvuje uměleckou školu, tak nevidím jediný důvod, proč bychom neměli vyhovět. A otevírám diskuzi. Návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lázce schvaluje prodloužení dohody o úhradě provozních nákladů spojených s výukou základní umělecké školy a ministerstvu podle výba FA číslo popisné 150 v roce Pavla Křižkovského v Mokrých Lázcích na školní rok 2026-2027 mezi poskytovatelem obcí Mokré Lázce se sídlem Pavla Křižkovského 158 74762 Mokré Lázce účinno 3.04.62 a nájemcem základní uměleckou školou Ladislava Vančovy a Veserskou příspěvková organizace. Kdo je prosím pro tento návrh? Děkuji. Pro návrh 6. Myslím, že bylo vlastně schváleno. Další věci tady máme, jsou zásady pro poskytování peněžitého plnění členů výboru zastupitelstva a zastupitelstva obce a komisí obce, kteří nejsou členy zastupitelstva pomůčka práva. Tyto zásady máme krátce, jsou platné od 23. zastupitelstva. Nicméně jsme se setkali s problémem, že někteří nečlenové zastupitelstva tuto odměnu odmítají pobírat. Nicméně my jsme na tuto skutečnost neuvažovali, respektive uvažovat jsme měli, ale asi došlo k nějakému šumu. V tom případě budu navrhovat, aby bod 6 těchto stanov končí větou. Členům, který nárok na peněžní plnění vznikne, ale do doby jeho schopnosti číslo účtu peněžitého ústavu peněžního ústavu prokázání nezdílí, bude plnění vyplaceno v pokladní úřadu nedoplněno větu. Příslušného peněžního plnění se může člen komise výboru vzdát na základě jejich podepsaného čestného prohlášení, a to za příslušné kalendářní období, po dobu trvání členství na blok, na všechna jednání, které jsou uskutečněná a bodu odpovídání diskuzi. Já navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lázce schváluje s platností od dnešního dne upravené zásady pro poskytování peněžitého plnění členů výboru zastupitelstva obce a komisí obce, kteří nejsou členy zastupitelstva obce, kde se ke stávajícímu znění bodu číslo 6 pouze doplňuje věta příslušného peněžního plnění se může člen komise výboru vzdát na základě jím podepsaného čestného prohlášení, a to za příslušné kalendářní období či po dobu trvání členství na všechna jednání dosud uskutečněná.
Kdo je pro tento návrh, prosím? Děkuji. 6 pro návrh, usnesení číslo 17 bylo jednohlasně schváleno. Nyní přistoupíme k bodu závěrečný účet občanů privátce na rok 2025. To byl zveřejněn a je zveřejněn na účetním úřadu. Z dnešního dní nebyly k tomuto vlastně žádné námitky vůči komisi. Potřebné dokumenty doklady jsme měli v svých složkách, případně jsme měli možnost na tyto podívat na obecním úřadě. Já navrhuji tuto závěrečný účet schválit a tedy na diskuzi. Návrhy usnesení nezmění. Zastupitelstvo obce Mokré Lazce schválilo závěrečný účet obce Mokré Lazce za rok 2025. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. Pro návrh 6, usnesení 18 bylo jednohlasně schváleno. Bod číslo 17. Schválení účetní závěrky obce Mokré Lazce k 31.12.2025. Tak, i zde veškeré podklady k dispozici jste měli, nebo jste měli možnost se podívat. Takže já navrhuji, aby účetní závěrka byla schválena, činí 10 392 725,27 korun, samozřejmě jsme v působných položkách, ano. Otevírám diskuzi. Návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lazce schválilo účetní závěrku obce Mokré Lazce k 31.12.2025 a výsledek hospodaření schvalovacím řízením účet 431 ve výši 10 392 725,27 korun. Pro tento návrh, prosím. Děkuji. 6 pro návrh. Usnesení číslo 19 bylo jednohlasně schváleno. Přecházíme k bodu 18. Což je inventarizace majetku obce Mokré Lazce 31.12.2025. Inventarizace proběhla v rámci jednotlivých komisí, kterých jste byli členy, nebo jste byli. Podklady jsou položeny na obecním úřadě a v rámci dílčí inventarizace bylo konstatováno, že inventory odpovídají skutečnému stavu, nebyly shledány žádné nedostatky, manka, přebytky a rozdělí mezi účetními a skutečnými stavy. Navrhuji inventarizaci schválit a otevírám diskuzi. Návrhy usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Lazce schválilo inventarizaci majetku obce Mokré Lazce 31.12.2025. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6 pro návrh. Usnesení číslo 20 bylo jednohlasně schváleno. Nyní přecházíme k těm vloženým bodům 19 a 20. V prvním případě tedy žádost o navýšení rozpočtu pro základní školu, kde paní Markovširová žádá o navýšení rozpočtu 80 000 korun z důvodu nákladů na plavání žáků. Tyto náklady jdou od nového roku za námi. Podle toho, co paní ředitelka přiložila, tak to vypadá, že to je asi jedno z nejdražších sportů v Moravskoslezském kraji, protože jenom doprava na plavání 50 000, pronájem bazénu 50 000, ale jakože si to 25 000. Čili potřebujeme 70 000 paní ředitelce doplnit, navrhuji schválit a budeme mluvit v diskuzi. To se jenom zeptám, to jezdíte do Opavy nebo do Králové? Poptávala jsem Králové, že na příští rok a plánujeme tu změnu, ale finančně to bude asi skoro stejné. Protože taky budou muset jezdit autobusem, děti do těch Králové dojeli. Na kole by dojeli, ale první ne, musí plavat. Vlastně povinně ze zákona musí oplavat 40 hodin. Škola je povinna zajistit výuku plavání, dostanou 40 hodin za ten první stupeň, od první do páté třídy. Takže musí jezdit už tím. A hrazení této výuky plavání do minulého roku šlo z rozpočtu MŠMT, protože je to výuka. A vlastně slibovali i na přelomu roku, že to dál jako výuka zůstane z rozpočtu
při novém rozpočtu, když byl schválen státní rozpočet a přišli na kraje peníze pro školy, tak nám sdělili, že teda to výuku nebudou hradit. Proto žádám teď tak opožděně o navýšení toho rozpočtu. Já tedy navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokrvasce schváluje navýšení rozpočtu závazný ukazatel základní školy Mokrvasce příspěvková organizace HJ98 Mokrvasce na rok 2026 částku 70 000 korun na pokrytí nákladů do povinné výuky plavání žáků první základní školy ve školním roce 2025-2026. Ano, kdo je pro tento návrh? 6 pro návrh. Usnesení číslo 21 bylo schváleno. Pod bodem 20 máme hodnotu podívaté číslo 1 ke smlouvě o výučce mezi obcí Mokrvasce a SDH Mokrvasce. Tady tomuto snadně povím, že jsme vlastně obecní pozemek, který jsme zakoupili vedle společnosti Agricor při ulici generála Vlachého, vypůjčili našim mladým hasičům, aby tam mohli trénovat, přičemž tehdy v té smlouvě bylo stanoveno, že si sekání trávy a válcování budou provádět sami. Chápu, že je to něco ještě navíc, ale myslím si, že naši mladí hasiči tu obec reprezentují dostatečně, abychom jim tady v tomto vypomohli a samotný jejich trenér, který už má takto starostí s dětmi a ježdění po různých akcích hasičských se ještě musí starat a sekat ručenou sekačkou tady tento náš pozemek. Takže já i s ohledem na to, že teď máme nový stroj z Lucka, kdy tady tuhle zahradu de facto máme posečenou za chvíli, navrhuji, abychom se o tady toto starali my a když už teda budeme dělat změnu tady v tomto dodatku, tak bych zároveň udělal změnu i na pozici starostky, respektive starosty, která tam je uvedena, protože máme nového starostu SDH, takže místo paní Noukové, tady bude pan Židek. Ano, takže ponechal bych tam válcování, které v žádných válcách disponujeme a hasiči nějaké peníze na účtě mají, takže to tu problém není, ale trávu se budeme nově sekat, nově starat my. Jo? Takže otvírám diskuzi tady k bodu. Za mě určitě souhlas a děkuju za tu práci, kterou tam ti mladí hasiči už na tom pozemku odvedli, protože v podstatě z louky udělali kvalitativně trávník, který máme každý na zahradě, takže odvedli tam kus práce. Tak a já tedy navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokrvasce schválilo uzavření výroku číslo 1 ke smlouvě o výpůjčce uzavřené dne 1.7.2025 mezi obcí Mokrvasce se sídlem Pavla Křížkovského 158 74762 Mokrvasce jako půjčitelem a SH ČMS Sbor dobrovolných hasičů Mokrvasce se sídlem Petra Bezruče 365 74762 Mokrvasce jako půjčitelem se změnami v části smluvní strany, kde bude provedena změna jména starosty SDH a článku 2 o udržování pozemku, kdy nově povinnost sekat pozemek přejde na obec Mokrvasce a pověřuje starostu obce k vyhotovení návrhu číslo 1 a jeho uzavření. Kdo je pro tento návrh? Pro návrh 6, usnesení číslo 22 bylo schváleno. Pod bodem 21 bych rád zmínil investiční akce, které probíhají budou. Jednak je to Brátková oprava nesplněného chodníku, tato zakázka je v běhu, bude dokončena do konce května 2026. Dále je to revitalizace okolí prodejny Duška, to další probíhající akce, která bude dokončena do konce srpna 2026. Dále opravy našich poškozených komunikací, včetně nástřelů
vícero. Poptal jsem nějaké firmy, budu zasílat objednávku, aby nám tady ty vytluky opravili a nástřih parkovacích míst se týká zejména spodního areálu a výjezdu požárního vozidla, který chceme udělat tak, aby i naši spíš cizí řidiči pochopili, že se nemůžou do výjezdového vozidla postavit. Takže snad to pochopí. Dále je to zastřešení sportovního areálu. Zde uvádím, že včera byla zveřejněna již veřejná zakázka. Je v plánu uvedené realizovat zhruba půlky září letošního roku do 30. listopadu 2026. Podotýkám, že máme schválenou dotaci 500 000 korun a v současné době jsme požádali na prodloužení termínu realizace do konce roku letošního roku, protože nám to tam vázalo z první fázi na původním projektantovi. Nyní to jsme schopni zrealizovat teď přes léto, přes množství akcí a podobně. Takže to je další věc, která by mohla být letos hotová. Chodní okrásce Štětina. Jak jsem řekl, po podpisu příslušných smluv a škutní nebo budoucích kutních můžeme přistoupit k vyhlášení veřejné zakázky, která by se mohla realizovat, nebo začít realizovat již v letošním roce. Jestli se stačí zrealizovat, to už je nevěstá, protože půjde o velkou zakázku. Zároveň teď jsem si dělal nějaký průzkum, jestli tady byla možná nějaká dotace, tak by nám to moc nevycházelo, protože tady ten dotační program spíš přeje cestám první třídy a chodníků volebních, takže my bodově ztrácíme, ale za zkoušku nic nedáme. Dále jste si zase všimli, že jsme nechali udělat novou bránu do sportovního areálu, ta by měla být příští týdne dokončena. Čili bylo jinak nahradit již nevzhlednou stávající, ale hlavně odstranit původní výjezdovou branku, která vadila jak vozíčkářům, tak lidem, kteří mají problém s starším lidem, ale i malinka na součárky, takže věřím, že to bude k prospěchu. Další věc, bod číslo 22, je zpráva starosty. Tady uvádím, že jsme 6. pátku udrželi nové užitkové elektrovozidlo, které už je přihlášeno, pojištěno a už na akci pracuje. Celková cena vozidla činila 1 329 790 korun, získaná dotace 450 000 korun. Dále. Výběr projektanta na sportovní areál. Příští týdnu by mělo být vyhlášeno výběrové řízení na tady tohle. Zároveň jsem požádal o dotaci na projektovou dokumentaci a samozřejmě ve chvíli, kdy vysoutěžíme, tak co nejdříve uzavřeme, aby se začalo projektovat a zase jsme se posunuli dál. Dále uvádím, že zpětně nám byla přiznána ještě dotace na obnovu zajištění a východu lesních porostů 40 let, kde jsme dostali 63 000 korun. Další akci, kde můžeme naložit maximálně 500 000 korun dotaci, tak máme schválenou realizaci rekonstrukce koupelny a WC ve školce. Zatím se stále ještě projektuje a vypadá to spíše, že to už není možné ani stihnout, protože máme před sebou ještě veřejnou zakázku a nebudu si představit, že budeme třeba 2-3 dny před termínem říkat rodičům, že budou muset si děti vzít o týden dřív a podobně, nebo něco takového. Takže já se budu
dotaci nepřišli. Zároveň samozřejmě ale uděláme všechno pro to, aby jsme udělali všechno pro to, abychom tady tohle stihli. Ale tohle budu konzultovat určitě s administratorem té zakázky a uvidíme. Každopádně rekonstrukci koupelen a školky a WC je postupovat. Můžu se jenom tomu dotat, už nějaký jako časový plán, když to není ani ten projekt nachystaný. Takovou já nevím, školka je ostavená měsíc nebo 3 týdny? Ne, tak nepotřebujeme jako 6 týdnů? no. Ono se to dá dělat jenom vlastně v době těch letních prázdnin. My tam nepotřebujeme nějaký projekt, že jde o rekonstrukci, takže potřebujeme pro veřejnou zakázku určitě mít. To rozumím, jenom ty stavební práce, jako, že jsou delší než těch 6 týdnů, že by se museli jako informovat rodiče, že by se zkrátil no, prodloužil prázdniny v podstatě. Spíš jako myslím tak, že je tam máme konec na chvíličku, výběrové řízení a myslím si, že ty firmy stavní nám řeknou, ty nevedou a za další 6 týdnů to máte opravdu. Takže na to spíš vidíme, jako, že by bylo fajn. To směřovat na rok 27, na prázdniny roku 27, aby soutěžit do té doby firmu a zároveň přijít do dotace. Jo, pokud to samozřejmě bude schůdné, tak jasně, tak, dále máme schválenou dotaci, jak už jsem říkal, na fotovoltaiku ve výši 3 860 149,70 Kč. Nicméně dříve, než můžeme přistoupit k realizaci potřebujeme zpracované dokumentace k jednotlivým budovám, abychom zjistili, zda bude možné fotovoltaiku umístit tak, jak bychom rádi. V této souvislosti dále žádáme dotační program Poušery pro veřejný sektor na přípravu projektu, to už mám podáno, a má podepsanou smlouvu s firmou, která nám samozřejmě zpracuje tady tu dokumentaci. Ta cena je nakonec 225 000 Kč bez DPH. Máme hotové nové stránky, nebo zpočtňované. Už tam máme zavedené veškeré rezervační systém už máme v chodu, že? Takže na vlastně ty naše projednávané objekty se vlastně představit toto hlásit. Dále mezi akcemi, které byly letos plánovány, bylo i sochařské sympozium, kde byl záměr podívat profesionální sochaře s studenty a udělat tady zase něco takového. Během 14 dnů na to jsme žádali dotaci a to nevyšlo. S ohledem na množství rozjetých akcí pro tento rok to pustíme. Jak už jsem říkal, noví volitelé jednotky naší přejmu hodně naru, zatím se velice dobře a je pracovitý, akční, takže tak dále. Tak se ti daří to. A přecházím k bodu 23 různé. Zde s ohledem na novelizaci zákona 206 z roku 2015 o pyrotechnice dvě obecní vyhlášky na území obce omezovaly místa, kde lze pyrotechniky použít s novelou tohoto zákona ztratilo smysl, protože místa, kde dneska v naší obci lze pyrotechniky používat, jsou prakticky jen okrajové místa obce a doladit to ještě naší vyhláškou už byl absolutní podle zmatek, který nemá žádného smyslu. Proto navrhuji schválit usnesení, že žádnou takovou vyhlášku vydávat nebudeme a budu otevírat diskuzi. Návrhy usnesení ve znění zastupitelstva obce Mokré Lázce se usneslo nevydat věci závaznou vyhlášku do věci používání pyrotechniky na území obce Mokré Lázce, a to s ohledem na novelizaci zákona číslo 206 roku 2015 o pyrotechnice, provedenou zákonem číslo 334 roku 2025 účinnou od 12. 2025, přičemž
doručené písemnou operace dne 24.12.2025. Kdo je pro tento návrh, prosím? Pro návrh je 6. Usnesení číslo 23 bylo jednohlasně schváleno. Přecházíme ke stanovení počtu členů zastupitelstva obce Mokré Hradce pro volební období 2026 až 2030. Zákon o obci zastupitelstvo obce stanovuje povinnost určit počet členů zastupitelstva pro další volební období. Dle mého je musí zachovat pro další období stávající počet zastupitelů, tedy 9. Jsme tak velké město, abychom se rozšiřovali a zároveň a naopak přistupovali ke snižování tohoto počtu z nějakých důvodů, proto myslím si, že ideální stav 9 bych ponechal a otvírám modu diskuzi. Já navrhuji usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce Mokré Hradce schvaluje stanoví podle paragrafu 67 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích počet členů zastupitelstva obce Mokré Hradce pro volební období 2026-2030 členů. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. 6 pro návrh. Usnesení číslo 24 bylo jednohlasně schváleno. Další věc, rodinný dům na Generála Lachtel 51 a rozhodnutí o jeho využití. Bavili jsme se o možnostech využití tohoto domu, respektive jsme měli možnost vidět odborné zhodnocení technického stavu tohoto domu, které zpracoval pan Adam Jalek. Z tohoto dokumentu vychází, že oprava domu byla značně finančně náročná a neefektivní, která velmi střídným okem odhadovala na bezmána 5 milionů korun opravy, přičemž dům je v takovém havarijním stavu, že přichází v úvahu pouze demolice. Já navrhuji tuto cestou a nechat připravit v této chvíli pouze potřebnou dokumentaci k demolici a otevírám diskuzi. Návrhy usnesení. Zastupitelstvo obce Mokré Hradce na základě odborného zhodnocení technického stavu stavby rodinného domu na ulici Generála Lachtel 51 v Nových Hlascích ze dne 30.4.2026 schváluje z důvodu silného poškození objektu variantu jeho demolice a pověřuje starostu obce činit kroky k zajištění příslušné projektové dokumentace spojené s administrativní činností demolice samotné. Kdo je pro tento návrh? Děkuji. Pro návrh 6, usnesení číslo 25 bylo jednohlasně schváleno. Dále na vědomí bych rád dal následující. Jako první to bude úkol finančního výboru, který měl samozřejmě přednést pan Pupek, který se nicméně omluvil a požádal mě, abych zpráv finančního výboru přednesl. Já jenom krátce sděluji, že úkol jsme následující. Zastupitelstvo obce Mokré Hradce pokládá finančnímu výboru úkol posoudit, zda v souvislosti se zpracováním znaleckým posudkem inženýrky Hany Švancarové na místě v současné době a za současného stavu zvýšila tržní nájemné v restauraci obecní dům na iniciál Jaroslavu Křipovi, a to i s rizikem ukončení nájmu z jeho strany či nikoli. Přičemž termín pro vyzdání zprávy byl stanoven na dnešní zastupitelstvo. Já budu jenom citovat ten závěr, který je asi stěžejný, kde vlastně vyhodnocuje současný nájemní vztah. Kde konstatuje, že současné nájemné ve výši 17 000 korun může být z pohledu čistě tržního porovnání spíše na spodní hranici obvyklého nájemné obdobných gazdech provozu. Současně však finanční výbor konstatuje, že při hodnocení nelze vycházet pouze z teoretického tržního nájemného, ale je nutné přijít také k širším ekonomickým a provozním souvislostem. Za významné skutečnosti finanční výbor považuje zejména dlouhodobou stabilitu nájemného vztahu, řádné a včasné hrazení nájemného, absenci významných sporů či problémů s nájemcem, skutečnost, že nájemce opět dlouhodobě provozuje a udržuje,
zachování kontinuity provozu obecního zařízení, omezené riziko neobsazenosti objektu při případném hledání nového provozovatele. Finanční výbor dále upozorňuje, že případné výrazné zvýšení nájemného by mohlo vést ke zhoršení ekonomické stability provozu nebo ke ztrátě stávajícího provozovatele, přičemž nalezení nového nájemce obchodného typu nemusí být v podmínkách či obce jednoduché. Závěr. Finanční výbor od samotné lásce na základě provedeného šetření konstatuje, že současné nájemné nemusí plně odpovídat aktuálním tržním podmínkám, může být nižší než nájemné dosahované u některých srovnatelných komerčních prostor. Současně však finanční výbor považuje za podstatné, že vůbec je v současné době v situaci dlouhodobě stabilního nájemního vztahu s provozovatelem, který řádně a bezproblémově nájemné o objekt pečuje, udržuje, zajišťuje kontinuální provoz zařízení a nepředstavuje pro obec významné provozní ani právní riziko. S ohledem na vyšší údaje skutečnosti finanční výbor doporučuje při případném budoucím posuzování výše nájemného zohledňovat nejen čistě tržní hledisko, ale rovněž stabilitu nájemného vztahu, společenský význam provozu obecního domu a ekonomickou realitu provozování vlastního zařízení v podmínkách menších obcí. Tomu jsme tolik, že loni jsme si ověřili zájem provozovat hospodu v restauraci obecní a zájem byl. Takže bychom měli být rádi, že tam alespoň za tyto peníze někdo je, kdo se o tuto objekt stará a uplatní měsíční nájemné a nevstupoval bych do toho smluvního stavu. Podařilo se ještě zjistit, která využití toho penzionu. Jak využít penzion? No, jsme se bavili na té pracovní zkusce, že bylo dobré tu zprávu doplnit ještě o v podstatě využití penzionu, nebo prostě kolik ubytovaných za jeden rok, nebo se evidují ty místní poplatky z pobytu. Tak jaká je tam jako průměrné vytížení? To tam není, ale na příští zastupitelstvo to doplní. Ano? Ale mi dal nějaké závratné počty, co si tak bylo. Dále s tímto budeme jenom na vědomí, že máme samozřejmě komunitní centrum, které v loňském roce vlastně skončila udržitelnost, tak jsme řešili co s dál. Já jsem vlastně zaslal předběžnou informaci na magister města Opavy, kde nějakým způsobem jsem se snažil získat informaci o tom, co je a není možné tam provozovat. Zde, co se týče toho samotného prostoru komunitního centra, bude v příštím týdnu zveřejněn záměr, kde zjistíme vlastně, zda je o tady ten prostor zájem a hlavně jaké smyslu, jestli tam chcou bydlet, nebo jestli tam chcou firmy kancelář, nebo provozovat nějakou svou podnikatelskou činnost. Na základě toho se potom rozhodneme, co dále v té věci. Dále vám dávám na vědomí 3 rozpočtová opatření. Jedna rozpočtové opatření číslo 2 2006 výši 395 723,45 korun. Dále rozpočtové opatření číslo 3 z roku 2026 výši 1100 korun a rozpočtové opatření číslo 4 z roku 2026, které je nulové výši, ale když se právě tady ten 70 000 korun má nulové, protože pouze na straně výdajové takže to je k tomuto. Dále bych rád konstatoval, že tady proběhl audit a sice s výsledkem přezkoumání hospodaření nebyly zjištěny chyby a nedostatky. Dále s ohledem na vývoj energií ve světě a zdražování jsem už na rok 2027 uzavřel
na elektriku, a to jak za obec, tak za příspěvkové organizace podpory tady příspěvkám. Jo? To je další věc. A jako poslední věc, co tady mám, jsme 18 vlastně na základě usnesení 18 z 22. zastupitelstva v roce 2005 zastupitelstvo naší obce rozhodlo o zrušení dobrovolného svazku obcí Severomoravský vodárenský svaz z likvidací. 29.25 schválila valná hromada svazu zrušení z likvidací a jmenovala likvidátora svazku. V rámci likvidace byl v souladu se stanovením svazku rozdělat likvidační dostatek představující finanční prostředky na bankovní účtu svazku poměrně mezi všechny členské obce. Po provedené likvidaci ve svazu na 17. března 2026 vymázal z rejstříku svazku obcí vedený krajským úřadem Moravskoslezského kraje a tímto dnem svazek jako právnická osoba zanikl. Zastupitelstvo naší obce také na vědomí zprávu o průběhu likvidace a uznání dobrovolného svazku obcí Severomoravský vodárenský svaz likvidaci ČO 702 347 79 se sídlem osvobození 796 735 14 automně 17. března 2026. Je to vlastně byl to ten svazek, které jsme my jako obec, ale i úřady naší obcí neměli vůbec pamětí. Dokonce jsme ani nepovedali, že bychom tady na ten spolek někdy něco hradili, takže vůbec netušíme, co to za spolek bylo. Každopádně jsme obdrželi 2946,70 korun, takže Kolik máme ještě takový? takže jsme na to vlastně dělali. Takže to je za mě všechno. Já se zeptám zastupitelů, jestli je něco různého nebo doplní za veřejnost. Takže v případě, že se nechce nikdo různého vyjádřit, já vám děkuji za přítomnost, všem přítomným děkuji ředitelkám základní školy a mateřské školy, děkuji Vojtovi za slučet a končuji 26. zastupitelstvo obce 1813. Děkuji.